Orchideje se pěstují v takovýchhle průhledných květináčkách. Když si to člověk kupuje, musí si prohlédnout kořínky. Tahle ta je dvouvýhonová. Pokud kytičku otočíme, vidíme, že má krásný tady tyhle ty kořínky. Všechno je zdravá. Doporučujeme zalévat jednou za týden nebo za 14 dní, nejlépe tak, že ho namočíme do nějaké nádoby s vodou, může tam být i hnojivo. Namočíme, necháme asi půl hodiny odstát, vyndáme, dáme vedle, necháme odkapat a vrátíme kytičku na místo. To je celá péče, kterou orchideje potřebují.